Zhodnocení zápasu, tak já si myslím, že první poločas krutej pro Duklu, protože my jsme do toho zápasu nestoupili úplně nejpřesněji a hodně jsme kazili a poučili jsme Duklu do breakových situací a ten vstup do toho, vlastně do toho první, než jsme dali ten první gol, tak určitě nebyl dobrý. Měli jsme hodně ztrát a pak nás vysvobodila tak vlastně krásná akce. Milan Škoda přidržel balón a krásně viděl Masopusta rozběhlýho, který to skvěle dohrál. Ten gol nám hodně pomohl a dostali jsme se rychle do vedení 3-0. Myslím si, že to byl takový celkově zajímavý fotbal, že se to nedohrávalo. My jsme chtěli přidat další branky, Dukla útočila v podstatě celý zápas a myslím si, že za to pak byla odměněná tím gólem, který si zasloužila. Takže z mýho pohledu hodně šancí na obou stranách. My jsme za ten zápas asi rozhodli tu produktivitu v těch prvních 20 minutách, to, co nám chybělo s Libercem, což nás stálo body, kdy jsme neproměnili ty šance a ty střely, tak dneska naopak z prvních třech rán jsme dali 3 góly, takže ve druhém poločase si myslím, že už paradoxně ten náš výkon šel nahoru a těch gólů jsme přidali míň. Takže jsme spokojení, jsme po dlouhý době dali 5 gólů v lize. Máme 3 body a trošku jsme se vrátili na tu vítěznou notu potom po té ztrátě s Libercem, takže z tohohle toho úhlu spokojenost. Na druhou stranu říkám, ten vstup nebyl úplně dobrý a v některých fázích jsme byli daleko od Dukly a myslím, že směrem do útoční fáze pro Duklu určitě velká pochvala, protože nechává 3 hráče nahoře a v některých fázích byla dokonce přesnější v kombinaci než my, takže nepříjemný soupeř a říkám, jsme rádi, že jsme to takhle zvládli. I ten důvod byl, proč jsme ho dávali na hřiště, aby se co nejdřív rozehrál do celého toho zápasového tempa, protože samozřejmě všichni víme, že nám z Chelsea bude chybět Tomáš Souček, který je vykartovaný a ty hráče do středu hřiště budeme potřebovat. Navíc ten sled zápasu je hrozně rychlý. Teď se za dobře vyvolil, hrajeme 6 zápasů během 17 dnů a je tam spousta cestování, takže budeme potřebovat opravdu každého hráče a takže pro nás důležitě se vrátil, že během, já nevím, 5 dnů mohl absolvovat 2 zápasy. A zase si myslím, že v těch posledních 10 minutách těma akcima vlastně ukázal, že je to dobrý hráč a hlavně, že má to, co nám třeba někdy úplně v tom kádru chybí, jako tu přímočarost s míčem a že jede na jednoho, takže jsem rád, že je zpátky, že se vrací a v podstatě trénuje týden a teď měl možnost se dostat do těch zápasů, takže jsem rád, že i ten zápas i dneska po dlouhé době jsme mohli trošku ty střídání dělat tak vzhledem k tomu programu, který nás čeká a odpočinu některých hráče a dostat tam hráče, kteří třeba nehráli, aby jsme udrželi v tom režimu, protože speciálně tím pohárem, co nám tam přibyl a řeknu čtvrtek zápas na Chelsea v neděli do Zlína, středa vlastně pohár a tak dál, tak pak hnedka sobota, takže těch zápasů bude hodně, všechny ty hráče budeme potřebovat a i proto se snažíme udržet v tom zápasu vytížení. S tím programem potom, který bude, protože Lukáš ty zápasy hraje v obrovské intenzitě a pak se z toho dostává z těch zápasů. On zabořil, určitě ho čekají zápasy, navíc má 7 žlutých, takže tam to bylo i trošku preventivně z těchto důvodů to střídání a vys Šmika budeme taky potřebovat mít rozehranýho a takže byla to spíš kombinace, aby se ty hráči dostali na hřiště a toho, aby těm nejvytíženějších hráče jsme sundali, kde Suka jsme sundávat nemuseli, protože vykartovaný, takže dneska ty střídání fakt byly spíš z ohledu na ten následující program, který nás čeká. Jsme si říkali, kdyby vlastně jak to rozhodčí přeskoumával, že kdyby byla penalta, tak trošku jsme si ji přáli, aby mohl případně zkompletovat hat-trick a mít 5 bodů, bylo by to hezký. Jako Ovečkin a je pro nás nesmírně důležitý, to ukazuje každý zápas, myslím, že to ukázali ten první poločas s Libercem, kdy nehrál a v těchto zápasech je tou produktivitou prostě pro nás strašně důležitý. Teoreticky samozřejmě i v té evropské lize, zase jak říkáme, není tam Tomáš Souček, takže těch variant je víc a zase pak je derby, takže uvidíme, jak to poskládáme, určitě to není tak, že by jsme s ním počítali na jednu soutěž. Jsme ve 3 prostě soutěžích, ale ty zápasy mají nějakou typologii, nějaký záměr po každý a jak už jsem několikrát říkal, spíš se do toho snažíme trefovat těma hráčema a třeba i myslet na to, jak už si všímáme u těch velkých evropských týmů, když mají velký sled těch zápasů, tak se snaží, aby ty hráči neabsolvovali třeba 4 zápasy během 12-13 dnů a snaží se aspoň jednou vyndat toho hráče
Takže to je to směs toho všeho, zatím se nám to daří, neříkám, že se nám to bude dařit pořád, s Liberce se nám to třeba úplně nepovedlo po té reprepauze. A je to vždycky taková směs toho, aby to mužstvo prostě se mělo nějaký koncept, aby tam byli hráči, kteří mají formu, jsou zdraví, aby to pasovalo na toho soupeře zároveň. Když aspoň trošičku možnost v tom, co nás teď čeká v tom v té termínovce, tak třeba i někoho z toho vyndat ten zápas. Vůbec jsme na to neměli, až teďka by v průběhu toho zápasu, kdy jsme hráli, kam i ten Bouře, to bylo opravdu spíš z toho důvodu těch zápasů, co nás čekají. Ale před zápasem vůbec, protože jsme ten zápas potřebovali zvládnout a myslím, díky tomu, co vlastně neřekl předtím, že díky tomu, jaký ten kádr máme, jak ty hráči se udržují, jak nám všichni pomáhají v těch zápasech, tak na to ani myslet nemusíme, protože když nám nějaký vykartovaný hráč vypadne pro ten zápas, tak prostě půjde hrát jiný, takže s tímhle nespekulujeme, spíš se snažíme na ten nejbližší zápas, který nás čeká, teď to byla Dukla, prostě hrá v tom nejsilnějším to, co zrovna na ten zápas potřebujeme, ale samozřejmě pak za toho stavu 4-0 už jsme s ním potom trochu kalkulovali, takže ale před zápasem vůbec, prostě chtěli jsme mít nejsilnější mužstvo, nejvhodnější i pro ten způsob hry, který hraje Dukla, která hraje trošku atypicky v tom 3-4-1-2 a zároveň pro ten náš výkon. Myslím si, že ne, že jsem právě přesvědčený, že ty hráči otočí hodně a tím, že si myslím, že pak hrajou s Liverpoolem a teď hrajou v pondělí, tak k té dotaci tam, jak u nich, co jsem koukal, k ní nedocházelo v té první části sezóny, tak teď k ní prostě dochází a ta spousta hráčů právě hraje dva zápasy a pak jeden vynechává, takže já si myslím, že třeba se budu mýlit a myslím si, že spousta hráčů, který v pondělí nastoupí, tak ve čtvrtek nebudou hrát a že možná zvolej to, co někdy děláme my, že zachovají v lize jednu jedenáctku a tu pohárovou se budou, ne, že by otočili 11 hráčů, ale víc do ní šáhnou třeba v tomhle tom zápase, takže my jsme koukali na všechny zápasy, teď tam poletíme samozřejmě na ten zápas a uvidíme s čím přiletějí a vím, že ani neabsolvují trénink u nás, takže ten zápas má ještě, nebo zápas, ten program má ještě nabitější než my, takže uvidíme nakonec, čím rukou na nás.